Ahoj Frik, zdraví vás z Defy u osmé části Let's Play na hru Dosem 4. A koukám, že Alice nám spí, ale spí nám tak jakože na půl. Já bych jí dala, aby se šla lehnout úplně. Ona je fakt strašně ospalá. No a dějou se věci, že jich je fakt hodně a oba dva, jak Benjamin, tak Alice jsou takový zaláskovaný a Benjamin teda ještě jakoby úplně jako zamilovaný není, ale myslím si, že brzo bude. Já se podívám, jaký oni mají vztah s, ne s Kathleen, ale s Lindsay. A pozveme ji určitě na rande. Jo, tady to máme, jakože nic moc vztah, ale určitě chci ji pozvat na rande. Myslím si, že bychom ji mohli pozvat rovnou asi teď, ne? Tak jo, tak ji pozveme na rande, budeme randit. Nevím teda vůbec kam, ale budeme randit. Asi bychom ji mohli vzít do nějakého baru. Doufám, že se zase nevyberu ten, co jsem si vybrala předtím, to je knihovna, tam nikdo nechce. Tak, tady máme solární erupce, koktejlový bar a tady je chřestější doupě. Zkusíme jít teda sem, tady to vypadá tak jakoby, já totiž se v těch barech ještě nevyznám, nevím který je který, takže podle toho na jaký nakliknu, tak pak jsem překvapená, do jakýho vlezu, asi tak. No a jsem zvědavá, jak jakoby rande bude probíhat, ještě jsem myslím, že žádný, měla jsem nějaký rande s nějakým Simíkem. Nevím, nespomínám si. Tak šoup, už sakra, ten bar chceme vidět, ukrýváme žáby, pane bože, žáby. Já nechápu, co tam ty žáby dělají, protože tam nejsou třeba motýly nebo tak. A to bych tady taky mohla mluvit do nekonečna, protože se mi to, a dokonce se mi to tak trošičku i jakoby laguje. Fajn. No a tohle ten bar je asi můj nejoblíbenější. A teď konc, pozor, máme tady hlavní cíl strávit čas s partnerem. Bez rozhovoru tváří tvář nemůže být řeč o pořádném rande. Zajistěte, aby měli oba simíci současně flirtovací náladu, sednout si a promluvit si s doprovodem. Určitě, to uděláme. Takže, my jí rozradostníme den, vyjádříme obdiv, pochválíme jí vzhled, nejdřív na to půjdeme tak jakoby, jako tak trošičku jakoby pozvolná. Třeba bychom mohli jí vyprávět veselou historku. Proč od sebe stojíte tak daleko? Mně se to normálně laguje. Baranga. Oh, ještě mi to přejíždí. Dfunetwe? Skuma. Kabuni. Wabarani. Třetí úroveň dovednosti. Charisma. Hell yes. A co jsem udělala je to, že protože by to fakt se nezvládlo, tak jsem dala na já vám to hnedka řeknu, protože si nepamatuju, jak se to jmenuje, hratelnost, a dala jsem délku života simíků na dlouhou, pak to třeba, až budou mít děcka, nějak snížím na tu normální, ale ono by se to fakt nestihlo. Tak, pochválíme jí oblečení, to má samozřejmě nádherný, zkusím se společně vyfotit. A teď konci. Darujeme jí růži opět. Quixinas. Políbíme jí ruce, zkusme to. O, já jsem to zastavila omylem. That was romantic. Obejmeme jí. Sarpava, your niece. A políbit svůj doprovod musíme, jo. Ještě ne. Vyjádříme zalíbení. Ta píseň, fajn. Ale to, nechci si jít cenou nahoru. Víš co, já tě zvu na drinka. Můžeš si dát, co chceš. Třeba bramburky, tam mají bramburky dobrý. Hej, jediný, co tam mají. Tak, připravit objednaná nápoje pro skupinu, objednáme to nejdražší, šumivý vína.
Jdeme. Pán slečno, hlavně se nesedejte, paní, nesedejte vedle mě, protože já tady čekám návštěvu. Teda společnost tady mám. Prosím vás, nesedejte si, pane bože, goddammit! Jo, dal jsi ty bramburky, jsem rád moc. Pojď si prosím tě vzít ten drink. Slečno, paní, nechtěla byste si prosím vás sednout úplně někam jinam, jako... Tak, vtipkovat se svým doprovodem, no to samozřejmě budeme, že jo? Why not? Interní vtip, of course. Paní, kdybyste neseděla mezi náma, tak by to rande bylo hodně lepší, víte co? Máme šampaňský s nějakou napodobeninou, Počkej, polož to. Jo, je tam. Tam je citron. Ale jo, směju se. A třikrát jsem se nějak zasmál. Právě o mimozemšťanech a budeme... řekneme jít kameně. Budeme mít splněno další. Nejste nějaký hlasití? A hlasy ti malinko byly, takže jsem zdumila zvuky a jejich, co vycházejí z jejich úst. Doufám, že to bude trošičku lepší. Co tam dělá, probůh? No vypráví nějaký kameňák asi možná teďko. Ajaj! Tak, políbit svůj dobu. Vést důležitý rozhovor se svým doprovodem. On je hravý teďko, což je blbý, že třeba by flirtoval. Takže přátelské, důležitý rozhovor. A dvakrát, jo, musíme. Takže flirtující vtípek a dáme ještě přátelské, jedno a důležitý rozhovor. Docela se ta skutka vede dobře, ale ještě není v tom třetím. Už je v tom třetím, jas! Teď stačí jenom, aby jsme jí políbili a bude to úplně to nejlepší rande ze všech. Tak, zkusíme ukázat bázní pohled, to ne, další možnosti, romantické. Vyjádřit zalíbení. Docela bych byla ráda, kdyby vstal. Kam jde? On šel čůrat. Aha. Že jo, že šel čůrat. Jo. Na záchodě nemůžeš s ní mluvit. Nešel si čůrat. Běž čůrat, ti říkám. Tady máš záchod jak blázen velký. Můžeme nějak vyzvat tanci? Počkej, zůstaň tam. Pojď tady třeba, počkej. Pojď tu. A zavoláme jí. To nejde? Jí zavolá? Ona tady furt konverzuje s někým. Níštve. Zeptat se s někoho má, určitě nemá. Vyjádřit zalíbení. Jak to, že ty ufka nemají spolu jakoby nic moc ten ukazatel, když tady spolu hovořili celou tu dobu. Flirtovat a ty budeš dělat co? Tady se zahrání. Jsi zbuzena. Tak a romantické obejmout, určitě of course. Růžu už dostala, romantické. Zeptat se na chulosti, flirtovat, musíš se na záchod, pak běž! Nechci, aby ses tady před mnou počulala. Jo, sednout se společně, to jsme mohli dát. Ona nechce. Shit, takhle to bude blbě. Běž se vyčůrat, já se jdu dát brambůrky. Nevím, proč ona se nejde vyčůrat. Už jde, už dobrý. Tak, dokončeno rajde. Získá na medaile zlato. Super. Tak, počkat, máme tady k tomu nějaký povídání. Ona fakt nešla na ten záchod, teď chodí jak retard. Odměna legendární rande v inventáři domácnosti svého simíka. Najdete něco, co vám ho bude hodně připomínat. Tak, já...
Asi se s ní zatím muckat asi nepotřebuju. Šikovná záchrana. Pozvat na rande, jenom jsem se s ní chtěla tak jakoby rozloučit. Vychotit. Požádat, aby se nastěhovala. To je sice úplně naprosto super, ale zatím to nebudeme. Jako může se ve finále některý z nich, těch nápadníků jejich, tak těch drahých poloviček nastěhovat jakoby k ním. Na čas. Než zjistí, že se Alice a Ben milujou strašně, tak... Cestujem, nebavíme se s bábou. Tak. A jsme doma a já se podívám rovnou do toho inventáře. Kbelík pro VIP, paráda, teď se k vám chovej jako k VIP. A to je jako kam. Ona zase spí a spí na Benově části postele. To je... Počkat. A? Wow. To je víno v ledu. To je boží, ale já nemám prostě kam to dát jedině některý k žábám. Tam to taky nedám. Co na stůl? To vypadá strašně divně, ale dáme to tam. Ať mu to připomíná krásně. To je divný. Prohlédnout si flirtovní dílo. Aha. No, necháme to tady tak jakoby... Asi tak den a pak to vymažem. Mrkneme na žáby, nepotřebuju, něco nepotřebuju. No a... Jak jsi na tom ty? Ty si dáš jenom něco k jídlu. Třeba sandwich. A půjdeš se sprchnout a můžeš spát. A nebo by ses ještě mohl chvilku koukat ještě u toho na kanál a vaření. A tady tohle s tím osvětlení, já si to nastavím. Co je? Automatické osvětlení. Nastavit tak. A já chci, aby bylo bílý. Nebo takovýhle. Aspoň nechci, aby bylo jaký to žlutý, divný, hnusný, co má každý doma. Jep, to je hodně lepší. Tady ať si to klidně je, jakož je žlutý. Tak. Vidím, že Kitky asi o ty se postarala Alice. A ona je taková nějaká, jakože by měla si vstávat, tyjo, nebo já nevím, postarala se o ně vůbec? I don't know. Ben teda skilluje. Je šikovnej. No, a půjde spát? Hluboké spojení, navazování silných vztahů, blá, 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 blá. Já to přetočím, teda pauznu, přeskočím. A nemusím. Fajn. Tak, a ty potřebuješ. Doufám, že nejde za chvíli do práce, doufám, že nejde za chvíli do práce. Jede za 3 hodiny, to bude dobrý. Počkej, ukaž, co tam máme. Co musíme zvládnout? Co jsme zvládli? Za chvilku bude povýšená, I know that. Já vím, že se tě strašně chce čůrat, Hany. Vyhodíme zkažené jídlo. A možná, že by se mohla dát něco normálního, ne, k snědku. Krom toho salátu. Tady se někdo strašně debilně směje. Sušenky asi ne. Palačinky. Sandvič se sýrem, ať si dá. Ten může. Ona tam nemá salát stejně. Pošta žádná. Podíváme se po okolí. Jak krásně svítá takových lidí. Tohle ten strom je prý nějaký divnej. Tak se ho půjdem prohlídnout. Někdo mi to tam psal, že je divnej. Jak lítají ty listy. Sakryš! Musím mít kutilství na destice, aby jsme do něj asi nějak mohli, protože žádný ostatní stromy, že jo, asi jakoby na ně nakliknout jen tak nemůžeme. No a ta, ona půjde co dělat pak. Hlad pak by mohla se jít sprchnout, loubavá sprcha a pak zavolá svému miláčkovi. Předtím, než vlastně jakoby
pojede do práce a ještě mu pošle pak nějakou takovou nějakou zamilovanou SMS. Jako myslím na tebe, nemůžu bez tebe bejt. Už bych prostě potřebovala tě slyšet. Vidět a cítit a... Sakra, ona to nestihne, tak mu pošle jenom tady tlustou SMS-ku šílenou. Hlubová sprcha trvá nějak dlouho! Co to je? Co to bylo? To je jako on dělá? Bene? Are you okay? Tak jo, já to střihnu. A vstává nám Ben a půjde tamhle vytřít louži. Tak, vyčurá se a půjde vytřít. A mohl by vyhodit zkažený jídlo samozřejmě a udělat další udělá zahradní salát a udělá sendviče s roztopeným sýrem. Třeba jenom jednu porci. Myslím, že nemusí těch porcí, velkých porcí, shit. Tak jo, tak velký porce, no. A s roztopeným sýrem, velký porce. A on má docela hlad, doufám, že se teda nevezme ten salát. Zatím to ještě míchá jakoby normálně. Ne, nežerí to! Ty nedržíš dietu, jsi hubenej sám o sobě. Máš dobrý spalování. A ještě si po sobě neuklidí ten. Tak. A šestá úroveň ve vaření. Cool. A co máme? Dort s modrými konfetami a na... A na chili. A naučil si několik nových triků. OK, ten modrý dort mě fakt zajímá, takže já se podívám. Wow, ten je krásný, kež by mohl jíst všechno, aby nebyly tlustý, ale oni si ho dají. Já ho udělám. Já chci modrý dort, já prostě chci modrý dort. Tak, a máme modrý dort, a máme krásný modrý dort, jopi, ukaž se modrý dort, a já tě chci sníst. dáme ho zpátky do ledničky, abych ho nesnědla očima. No a teďkon, v kolik ty, hochu, jedeš do práce? Ty jedeš směna za 31 minut. Co s tebou? Tak víš co, aby si vyčistit zuby a by se povzbudit. Šup, sebevědomý. A zkoušet si oblečení upravit, a ještě se uprav, jo? Jsi do té práce fakt pěkný kluk. Tak. A jdeme, no. A než asi přijede Alice, tak já to zase střihnu. A Alice je doma povýšena na umělecká knihovnice. Yes! Alice byla povýšena na pozici knihovnice, bude teď vydělávat o 2 simoleony na hodinu víc, celkem tedy 23 na hodinu. Také dostala následující bonus, 422, umělecké osvětlení jako obrázek, prohlížení uměleckých referencí na počítači a její další směna začne ve čtvrtek. A já se mrknu, jak ona to má teď konc, pondělí, úterý, středa, čtvrtek. A dvakrát úspěšně vyhledat umělecké reference potřebuje. Je sice unavená, ale já si myslím, že s ní ještě jakoby potřebuji dělat spoustu věcí, tyjo. Ať to zkusí. Kariéra, to tady není. Web, vyhledávat informace umělecké. Web, vyhledávat informace umělecké reference. Pak, až to vyhledá, tak půjde na záchod a půjde si dát, ať si dá kousek dortu. Ona to vycvičí, když tak. Už to našla, už to jako vyhledala. Nevyhledala ani prd, ona odešla prostě, ona od toho normálně odešla. I'm gonna kill her. Tak, ať se dívá třeba na vaření. Tak ona až se probudí, tak ji budu hnát na to, aby udělala něco se zahradou a... Smrdí nám záchod! Ty máš flirtující náladu? Co tam děláš, pane bože, v té práci? A já bych se docela mohla i podívat... Kam se chci dívat?
Statistiky ne, statistiky určitě nechci. Tady taky ne, tady taky ne. Tady se chci podívat. 925 máš ty. A na tebe se nepodívám ani omylem. 925, potřebujeme 2000 na to, aby mě ocelil mučák, že jo? A něco se děje, nějak se mi to zastavilo, tak doufám, že ano, budem přijel z práce. A je docela dost, je, a je povýšený na hlavní umývač nádobí. Ben byl povýšen na pozici hlavní umývač nádobí, bude teď vydělávat o jeden simoleon na hodinu víc, tedy 16, takže on má míň, než má Alice. Také dostal následující bonus 334. Kuchyňskou linku, korporátní moda, to se podíváme. A je to hlavní umývač nádobí a bude chodit v pondělí, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Cool, cool. Tak, ty běž na záchod, umyješ ho hnedka. Dáš si fakt rychlou sprchu, dáš si... dáš si... sandwich s roztopeným sýrem a půjdeš sledovat toho vaření. Si myslím, že jsme ho docela zaměstnali a tady tlost to už jdu vyhodit, už to tam máme nějak moc dlouho. Tak, prodáme to za 196 a teď tady máme... Atlas, ta kuchyňská linka se mi docela líbí. Čili bychom si ji takhle dali tady. To je pěkná, ale budu muset přikoupit ještě. Kolik stojí? Já se obávám, že to bude drahý jako prase. 200, to není zas tak moc. No a jenom se podívám, monument. Podívám se... Ty jdi do háje, jako fakt posuvníku. Debilní. A to není myší, to je prostě ta hra mi to dělá. Takhle je to šedý celý. No a mně se to možná líbí víc s tím černým. Kolik by stál takovej novej sporák, nějaký lepší. 3940, ale fucking kidding me. Tohle stane ten nejhorší. 3-3, 4-5, ten je za tisícovku. A ten je pěkný, já ho asi koupím. Tak, a co tady tohle z ty skřínky? Já nevím, ta skřínka. Ta je tady k tomuhle nebo není? Ukáž. K čemu je? Počkat, já se podívám. Tlás ten pult je ten druhý. A k tomu pultu. K té kuchyňské lince. Asi není žádný ten hořejší. Ta hořejší skřínka. Nebo jestli jo, tak je to tato a ta je pěkně hnusná. Buď bych tam dala teda tuhle. Ale ta asi s černou. Kdo se má do toho sakra trefit? Co je tohle? Jo, aha, tady jsou takovýhle miniaturní. A když dám černou, že bych sem... Oh, tak to je jako nějak moc černý, ne? Černý jak bota. A šedou, třeba šedou. A šedou jako tmavší šedou. A proč to má zase takový okolo dřevěný? Mi to někdo vysvětlí. Já tam dám asi tu černou, to bude asi úplně nejlepší. A proč tady nemůžu dát? Nemůžete proti na ostatní předměty, no jo. Vydrž, vydrž, vydrž prďka. Tak. No, super. Tady ještě pak chybí určitě jeden ten. Digestor samozřejmě, že jo. A tady tlosta nemůžu mít černý? To možná bude hezčí, ne? A tady tlost to nemůžu mít černý? Můžu. Taká tmavá ta kuchyň, že jo, teďko moc. Co šedá? To je takováhle divná. Modrá. Mně se docela líbí, jakože ta černá. A možná, že bych ještě teda, když už to tady takhle měním, tak bych mohla možná změnit i tapetu zatím. I trošičku tady tohle ten spodek. Nějak jsem se dostala do měnící nálady a neutratili jsme skoro ani nic, takže v pohodě. Tak, koberce, dlažba.
To vypadá docela i pěkně. Oh, tak tohle je hustý. Jaký tady jsou ještě barvičky? Tadle je dobrá, to se mi líbí hrozně. Tu tam dám, to vypadá fakt jako luxusně. No a tady za to dáme stěné vzory a teď z dlaždice. A teď co by tady bylo jako dobrý? Tohle to bude asi peklo, protože jakmile tam není paletka, tak to nesladíme jakoby úplně. To bude asi fakt jako peklo. Bílá, jo. Bílá, šedá by byla fajn. To není šedá, ale. Co tohle? Co tohle říkám? To je až moc takový... Se podíváme jenom, jak by to jakoby vypadalo. To už je takový jako moc tmavý, si myslím. Takže dáme zpět. No, já se s tím zkusím nějak trošičku vyhrát. A takhle už vypadá kuchyňka teď. Já si myslím, že to je naprosto awesome. A strašně se mi to líbí. Líbí se mi i ta podlaha, protože to tak jakoby rozráží zase tu šedou, černou a bílou barvu. A doufám, že se vám to bude líbit taky. Máme i dokonce nový koš. No a jsem strašně spokojená, že jsem tu změnu udělala. I když máme strašně málo peněz, tak já si myslím, že prostě za to, co vydělali teď z těch povýšení, tak si to zasloužili oba dva. A mám radost, mám fakt radost z toho. Takže jo, ty půjdeš se najíst. A myslíš, teoreticky on by mohl už udělat poslední tady tohle. A on to má... Vzít si porci. Mohlo by to pak ještě udělat jednou. Aby už to konečně... Aby tady tohle už konečně dosáhl. Dostane prachy, prachy, prachy za to. 50. Pak budeme mít nový nějaký příležitosti, které budeme splňovat. Co jsem se koukala, tak docela dost jakoby je tam věcí v objektech, které se odemykají třeba za určitou úroveň v nějakém odvětví a tak. A docela mě to mrzí, protože... nevím, nemuseli tady tohleto dělat. Mohli tam dát třeba... Mohli to třeba udělat nějak trošičku jinak. Že když někdo chce si to odemykat, tak ať, že bys to odemykal. Když to někdo nechce, tak ať si to sakra neodemyká. No, ale tak je to tak, jak to je. A... Neřeším. O, krásná. Krásná lednička je pak nová a přitom je stará. A tohle to jsem zapomněla uklidit. A tohle ten koš je prý nějaký zvláštní. Dosažený milník. Benjamin splnil po... Jo. To víme. Splnil. We are so glad. Má 1275 a potřebuje uvařit 10 jídel v inspirované náladě. Tak to bude těžší. Už, ale to zvládneme. No, já jsem teďkonc měla takový hovor, takže... Co to tady dělá ten talíř? Takže nevím, kde jsme přestali. Ty jsi asi udělal ty toasty a já potřebuji, aby si je 3 hodiny ráno, víš co, pošleš SMSku ty svojí linzy, ty skoro svojí linzy. Půjdeš se ještě chvilku dívat na vaření. A pak zalehneš, samozřejmě, of course. A možná, že bys ještě předtím mohl energicky uklízet záchod, protože ten potřebujeme fakt uklidit, protože je opravdu, opravdu zaflákaný. Jako prase. Tak, to ti stačí a půjdeš spát. Come on! No a já se tady s váma rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila, doufám, že se vám líbí naše nová kuchyň. A ten koš teda tam trošičku jakoby tak jako... Není hezký, ale je nějaký prý speciální, tak jsem na něj zvědavá. Mějte se úžasně skvěle, krásně, dejte mi ty palce nahoru, come on! A pokud mě ještě nemáte, tak si mě dejte do odběru. A jaj, spravíte do Sims a příště zase ahoj, freaks, ahoj!